čas od času se tam střílí. Tam je tam taky, tedy byli jsme pod ochranou tamnějších policajtů, kteří na nás dávali pozor a vojáků. Poněvadž právě času se tam střílí, dostali jsme instrukce, jak se chovat, kdyby se začalo střílet. To není žádný zamrzlý konflikt, tam je válka a zemřelo tam už 10 000 lidí. Není to žádná občanská válka, jak se snaží někteří politici, včetně našeho pana prezidenta, říkat. To je prostě napadení jednoho státu druhým státem. Čím můžeme pomoct my? Jenom stru... Všude možně, podívejte se, my tam taky pomáháme, jak člověk si může pomáhat například pomůckám školám. Oni tu celou univerzitu například přestěhovali a je teď v osvobozené části. Pomůcky, knihy, počít, všem možné, opravdu. Pozvat lidi sem, stipendia, to všechno je velká pomoc. Kdyby Vladimír Putin zvedl telefon, tak ten konflikt skončí během několika dnů. Jenže Vladimír Putin ten telefon nezvedne, on ten konflikt potřebuje k tomu, aby se udržel u moci.